Vítejte u hry Dark Mouse. Jmenuji se Mephist a dnes vám představím tuhle hru. Hra je od vývojáře Daniel Wright a je to v podstatě takové krysí Dark Souls, kde opravdu hrajete za krysu, ale principy jsou v podstatě ty samé co v Dark Souls, akorát je to takové víc 2D. A nechci říct jednodušší, definitivně nechci říct jednodušší. Ocenete se tady asi z nějakého voru, loďky a jste krysa. Celé, žádný příběh, nic zatím nevíme. Tak. Nahoře máme nějaké životy, pod náma je stamina, máme štít, máme meč a levely, všechny tyhle věci ukážu potom. Tak, tady první chvíli tohle bude vlastně taková část tutoriálu, sbíráme zde místo duší, merou nějaký dřeně nebo něco na ten způsob. A máme rychlý útok a jako v Dark Souls těžký útok. Tak. Bráníme se pravým čudlíkem, spacem běžíme, jako nic moc zajímavého. Tak co ty? Bojem proti křoví. Ano, důstojný oponent, lepší jak krysa, to. Cípni. Dole, jak vidíme, se nám nabíjí stamina, ta se nám plýtvá za útoky, pomalu za obranu, za běh, za všechno. Tak, tohle jsou naše v podstatě checkpointy, campfirey, něco jak byly bonfirey, Dark Souls. Tak. Teda, ano, když umřeme, respawneme se tady, ale bez jakýchkoliv duší, dřením. Ty dřeně v podstatě používáme na vylepšení naší postavy, levelu, na nějakých schopností, statů a tak dále a tak dále. Až budu mít dost, určitě ukážu. Tak, jdeme dál. Už potřeba blok, krásný. Oh, křoví už má klacek, hurá! Ty. Samozřejmě nepřátelé mají taky staminu. Jeden oranžovej pátek, co je tam vidět. Akorát jsem nějak nepřišel na systém healování, teď jsem něco sebral, tady ano, zase dřeň. Tak, krásný. A můžu si vylepšit buď moje atributy nebo weapon skilly. Tak dám si životy, rezidu, a dám si staminu. Všechno do staminy, já jsem si definitivně jistý. Tak, jsem. Dobře, teď se můžeme vybrat jeden, teď už se můžeme vybrat jeden ze směru a půjdu do jeskyně, protože jeskyně určitě nic nebude. Jako nic hroznýho. Jo, já vím, je to moje stamina, neříkej mi. Ale? Hehe, bezbraný brouci, to je pro mě. Jsem to odvážná, krysa, zabijím křoví. Opravdu je to, teď je to fakt v podstatě jednoduchý, ale... No ano, jako bych nic zařekl. To musím vystřihnout. Mě zabil tutoriálový křoví. Zabilo mě tutoriálový křoví. Krásný. Ale to jsem vlastně chtěl, já jsem chtěl ukázat v podstatě. Tady. Co se stane, když umřeme? Můžeme po sobě sebrat ty dřeně, ale jakmile umřeme znova, tak ty... Dřeně jsou nenávratně pryč. Nech mě bejt, táhni. To pekla to. Táhni, dobrý. Já se chci dostat do jedný tady velmi pěkný oblasti, kde... No, super. Zase jen zvolil stamina. Skrom stamina. Tak. Dají se zde i vylepšovat ability, ale ty momentálně nemůžu, ani nevím za co to je. Jsou spíš takový pasivní věci momentálně. Hra ještě myslím, že není nějak dodělaná, furt se na ní pracuje. Ne. Tyhle lesy si pamatuju, tady se mi to nebude definitivně líbit. Tady je taková blbá mechanika, kde se ukazuje, jak moc dobrý je AI oponentů. Tohle jsou malí pavouci. Jsou z vás posraný, pokud se jim jakože neotočíte zády. Protože jakmile si jim otočíte zády, tak chtějí zautočit. Ale zautočit na ně úplný zázrak. Miluju pavouky. Okamžitě, jakmile se otočíte, jdou vám... Ha! Můžeme to vyzkoušet na útěk ze spáru smrti a ty pavouci jsou... pomalý! Kša. Potom budete umět i v průběhu hry kouzlit. No jasně, fuck off! Ty, ještě jsem dal tu staminu. Aha. Kša. Prokreslavé rány! Blbá krysa. Takže co vás před nima takhle? Nechte mě bejt! Běžte se najít jiný kamarády.
Jo, i ten strom za mnou přišel se podívat. Fuck off! Fuck off! Nechci tvoji víru, vypadni! Posraní skurvení pavouci. Mám si něco do skillu, no, do síly. Tak. A máme jednu abilitu. A tady si určitě dodge. Jo, definitivně. No, prostě mi zvýší v podstatě... No, krásný. Tenhle doskok. To je prostě uhnutí před nepřáteli. Když tam ještě jednu, tak už to máme fakt docela hezky. A zase stromy. A mapa. Tady nějaký jakože úkol, kam bych se měl dostat. Jenže já vím, že tady budou pavouci a nebude se mi tady chtít. Kam jít to. Nejstatečnější krysa na světě bojuju proti pavoukům a proti stromečkům. Haha. Ha. Nic, žádnej drop. A nepůjdu k tomu tlačit. Oni v podstatě si můžete dávat level up jenom u těch campfireů, stejně jako Dark Souls, no. Ne, další krysy jsem já nechci, ne, fakt ne. Kámo. No, asi se tomu nevyhnu. Dobře, tak rašnem to k tomu otazníku. Hej, pozdě, oni s tím pavouci nevšimnou. Fuck off! Nemůžu útočit přes zeď? Ne, samozřejmě, že ne, pavouci jsou opět ve výhodě. Zase to prostřihnu, kroci! Fuck, ten není bonfire! Fuck off! Spotřebuji dosadit skurvenej pavouků. Cože? Ne, já neumřu. Uh-oh. Dochází stamina. Uříkej! Ať ten není žádný křoví, který budu se prosekávat rychle. Ne! Čau. Kšázdý pavouci. Ha! Už vím jak na to. Tak. Možná za mě zapomenu. Ne, vážně ne. To je úplně tak strašně tvé frustrující jako samotný Dark Souls. Tímhle oskům se vyhýbat je fakt... Vážně? Kde jsou moje životy? Ne. Teď předvedu nejlepší skill svého života. A nebo asi taky ne? Tak tohle byla hra Dark Mouse. Pokud si tu hru chcete zahrát, je na Steamu. Hodiny, neskutečné zábavy. Takže tohle bylo asi pro tuhle hru vše. Tak pokud se vám tento gameplay líbil, zanechte like, dejte odběr, popřípadě tohle video sdílejte. Tak zatím, čau. Nesnáším svůj život.